Jo? Správný, vy? No, správný. Spokojený miminko, vy? A máma už je taky v klidu, protože si na internetu přečetla, že to, že málo odstříká, že vůbec není jako chyba, že to neznamená, že by měla ta ženská málo mlíka. A že tady to miminka dělají, že takhle škubou od těch. Co mám dělat? Omluvte si spolu. Ježišmarja, ty nás no tak tohle si neměl ale nahrávat. Tohle neměl nahrávat ten táta. No, že ne. To je naše tajnůstka, vy. No, to byl náš recept na papání. No ano. Grr, vy. Ještě udělej ještě grr. Ano, ještě grr. Ano, ještě grr. No. No jo. Ano, výborně. Jde ti to líp a líp. No, jde ti to líp a líp. No, výborně. No, ano. Ještě udělej. Co to tady je, viď? Táta tam něco má? Ještě udělej grr. Ještě grr. Udělej, Vojtí. Ohnem. No, ano jo.